Maxi, odeber se prosím do klece. Ahoj. No, ano, výborně. Nezapomeň, že potřebuješ alespoň 3 stejné barvy. Já vím. Opravdu? Tak si tě prověříme. Dobrá práce. Čísla naznačují, že už jsi na pokraji. Jo, to by mělo stačit. Tak co, vyrazíme? Kam poletíme? Poblíž naší minulé lokace v Kempeš jsme naměřili další velké energetické vypětí. Brouci tam zřejmě připravují něco velkého. Problém není, že nevíme, co to je, ale že daná oblast nemá pokrytí skenů. Proto mě napadlo, že bychom se tam měli podívat a zjistit, co to vypětí způsobuje. Vyrážíme. To je paráda! Zdravím vás! Vypadají překvapeně. Možná o mě ještě neslyšeli od ostatních. Inspekce památek! Prej vám v téhle oblasti chybí aztécký stavební povolení. Za ten váš agresivní přístup v jednání máte až do odvolání stavbu zamítnutou. Brouci tu rozhodně něco těží. Nebo zpracovávají. Otázkou je co a proč. Už bylo na čase. Tak jo, Rušičko, kde pak jsi? Tady je. To asi nestačí. Co to přetížit? Au! Tohle zafungovalo. Dobrá. Mám zapsat, že antigraf funguje? Tahle věc si zaslouží lepší název. Zapiš to jako Pulse Hook. Ne. Magnetrix 3000. Levitron. Ne. Ultra Levitron. Skončil jsi.
Houpačko, lasovačka. Antigraf funguje. Hotovo. Podívej, ten panel aktivoval nějaký štíty. Vypadají. Jsou tady takový divný tyče jako u vchodu. Ty si chtěla, abych šel první. To znamená, že tu někde musí být kontrolní panel, určitě. A tady je panel. Tak co s tebou? Já teď nemluvím s tebou. Teorie. Buď jde o sofistikovaný zabezpečovací zařízení, nebo to možná je směrovač nějaký energie. Však slyšíme každej toho druhýho. Měl bych se nejdřív podívat, co se změnilo. Ty básníku. Určitě ty dveře půjdou znovu otevřít. Dej mi chvilku. Jsem genius. Je to teda trochu jiná cesta, než jsem čekal, ale hlídka, že tady taky bude vysílač. Jdeme na to. Promiň, Tomasi. Škoda, že jsi to neviděl. Co se stalo? Proč? Protože to, co jsem udělal, muselo vypadat fakt hustě. Odteď bys měl používat spojení jen, když je to důležité. Co to bylo? Plně si mě Podle vyděsil. všeho, už těm broukům docela lezu na nervy. Celou dobu To bylo povídat jen jen sám se otázkou sebou. času. Najděte vysílač a vypadneme. Tak nějak jsem čekal větší odpor. To je divné, že by brouci stále nevěděli o výpadku svých vysílačů. Je tu obrovská věž. Typuju, že vysílač bude úplně nahoře. Podle našich dat je to dobrý odhad. Ale jak nahoru? Tak jak si na tom? Jsem u rušičky. Jdu na to. Konečně! Pánové, sken už se Takže teď na mě poslali bezbarvý brouky. To není fér. Nemůžu z toho pole uniknout. Chce to nějaký nápad. Můžu se přetížit. Nekontrolovaná exploze mimo klec. To by bylo ohromný. Mohlo by je to vzít všechny sebou. Nemám na výběr. tohle měření odpovídá masivní explozi energie. Kde sakra vězí? Může mi někdo vysvětlit, Snažíš co se se mě děje? zabít! Oběž!